Ahoj, já vás vítám u dalšího videa aplikace KipCut pro laserové plotry Hellraiser. Množí se mi tady nějaké dotazy ohledně rychlého spuštění aplikace, jak si importovat grafiku a jak si připravit grafiku pro řezání. Toto video bude tedy extrémně krátké, extrémně rychlé, nebudu se tady probírat žádné složitosti, ale půjdeme vyloženě na praktické věci a ukážeme si dva způsoby, jak vytvořit grafiku. První věcí, která mě zajímá, je mít nějaký DXFový soubor, který si budu importovat. Tedy klikám na File, Import DXF file, vybírám si grafiku, zde po pravé straně vidím náhled, dávám otevřít. V tomto případě mám grafiky dvě, jedna mě nezajímá, zajímá mě ta druhá, jelikož pro demonstraci to stačí. A vidím, že se mi automaticky zase, jako obvykle, ve všech konturách ukázaly bílou tečkou body, kde by se začínalo pálit. Jsou tady dva způsoby, jak tento obrázek vyřezat. Buď vytvoříme klasické leadliny a necháme objekty, řekněme, propadnout, anebo, protože vidím, že jsou poměrně dlouhé, celková grafika má velikost nějakých 1000 na 1550 mm. Mohlo by se mi stát, že se mi tyto vnitřní výřezy vzpříčí ve stole. To znamená, budu jim chtít dát microjointy. Uděláme si první variantu bez microjointu. Tedy vybírám si komplet celou grafiku, dávám leadline, nechávám linii, délku 10 mm, vybírám si z long edge a dávám OK. Vidím, že se mi vytvořily nájezdy v této grafice. Proč se nedával part typ? Je to jednoduché. Některé výřezy mají ostré rohy, některé ostré rohy nemají a ten systém by nevěděl, kde má ten microjoint, teda kde má ten nápal přesně vložit. To znamená, nejistější cestou, protože mám různorodou grafiku, bude Introduce from Long Edge, kterou jsme si zadali. Nyní vidím, že vnitřní grafika je hotová, ta je pěkně udělaná, ale vnější kontura má nápal z dlouhé strany. To se mi nelíbí, chtěl bych radši z part typu, tedy od někud z rohu. Jak to udělám? Buď si kliknu takhle na vnější grafiku, nebo si kliknu na Select Outer Contour, tak kdybych měl těch grafik třeba více, a dám si leadline, vyberu si part typ, dávám OK a nápal je na světě. Tak. Jelikož mám vše označené v jedné vrstvě zelenou barvou, stačí pouze kliknout na Layer a vybrat z knihovny parametrů řezný parametr pro danou plošku plechu. Dávám otevřít, dávám OK. Ještě než začneme pálit, tak si uděláme sortování. To znamená, vyberu si grafiku, dávám sort, buď klasicky kliknu, nebo si vyberu, jaký chci sort. Já si dávám circular pattern. Odkliknu si to, dávám si CNC, simulaci a vidím, jak mi jedou krásně vnitřní kontury, už budou dojeté, ano, a na konci mi bude objíždět, když ho zpomalím. Tak, poslední, teď se nám přesunuje tímto křížkem vlastně laserová hlava do vnější kontury, ještě ne, nyní do vnější kontury a začíná nám řezat obrys. Tím pádem máme v podstatě dílec hotový. A je to. Ukážeme si druhý způsob. Pokud bych si dal nový projekt, File, Import, DXF, vyberu si grafiku, dávám otevřít, to mažu, protože nechci, usazuji, tak.
chtěl bych to stejné udělat s mikrojointama. Budu postupovat úplně stejně, dám si leadliny, z long edge, zase kliknu na obrys, nebo na vnější konturu, dávám leadline, dávám spart typu. A nyní, vyberu select all inner contour a nebudu chtít, aby mi propadávaly tyto grafiky do pracovní plochy stroje, do roštu a nespříčili se mi, tak jim přidám jenom microjointy. Dosáhnu toho tak, že si kliknu na microjoints, auto microjoints, vyberu si totální číslo jako celkový počet, chci jenom jeden na každé grafice, chci mít jeden microjoint, délka bude 1 mm, délka se samozřejmě určuje podle tloušťky plechu, dávám apply to selected a dávám auto modify start point a add lead lines and microjoint, dávám OK. A vidíme, že se mi to tady teď změnilo. Když si odkliknu, aby to bylo lépe viditelné, tak všude se mi u leadlineu udělal taková mezírka. To znamená, že ta hlava, která pojede, když si zadám display travel path, cutting path, tak vidím, že podle šipek pojede třeba u této grafiky hlava po směru hodinový určíček, zprava směrem doprava. Takže ona tady začne, najede si, objede tu grafiku a tady na konci je milimetr, který ten stroj vynechá. Jo, vypresuje tam ten paprsek, on to dojíždí a ten microjoint je právě určený vyloženě k nepropadávání těch díl, co to znamená, má jakoby nějaký postup, nějaký algoritmus je jiný u toho, než kdybyste dali klasický gap, jo? Opravdu proti tomu propadávání používejte vyloženě microjointy, ten gap někde u nějakého materiálu, kde chcete, aby vám něco zůstalo. Tak. V podstatě vše si vyberu, dávám si sort a mám vysortováno. To byl druhý způsob a vyzkoušíme si ještě jednu takovou zajímavou věc a to jsou pouze určení, co má být jakoby, co se má pálit první a co se má pálit poslední. Úplně nejjednodušší variantou, jak toho všeho dosáhnout, řekněme, pokud bych potřeboval jenom mít dvě křivky, dvě kontury, to znamená jenom vnitřní výřezy a vnější výřezy, tak vyberu si select all inner contour a po pravé straně jim, protože chci, aby se řezal jako první, tak jim přiřadím křivku process first. To jsou ty poslední, jo? Je to layer 15, jo? Tady layer 14 je nad tím, předposlední, tady je layer 15, klikám a změní se mi barva. Tak stejně můžu kliknout na vlastně vnější konturu, nebo si vyberu all outer contour a klikám na last process last. Tak, když si teď kliknu do layers, tak vidím, že zelená křivka mi zmizela a mám jenom process first a process last. Takže zase process first si jenom otevřu knihovnu parametrů, vyberu si parametr, dávám OK. To stejné, protože mám stejnou tloušku plechu, dělám i u process last, vybírám si otevřít OK. A nyní, když si to odkliknu, vidím, že se mi i změnily tady jakoby takové, u těchto prvních a posledních procesů, tak se mi změnilo vlastně, řekněme, takové čárkování, že ty obrysy nebo ty kontury mají přerušovanou čáru. Tak, pokud si dám teď simulaci, tak to krásně uvidím, jak to jede. Nechci třídit, dávám no. A vidím, jak to nyní jede. Krásně do kruhu se nám dělají výřezy. A konec. Takže to je vlastně jakoby nejjednodušší forma toho, jakým způsobem si připravit grafiku. Opravdu file, import, DXF file, vyberu si leadliny,
pro vnitřní kontury, pro vnější konturu, dám si sortování, vyberu si parametr, řezný parametr pro danou konturu, pro danou křivku. Je jedno, jestli uděláte první sortování, nebo si vyberete křivky a podobně. A v podstatě dáváte si pouze uložit. Kliknu na uložit, napíšu si tady něco, nějaký název, třeba zkouška a vidím, že přípona je LXDS. Dávám uložit. V případě, že si takhle připravím grafiku někde na počítači mimo stroj, nebo těch grafik si připravím několik různých projektů, otevřel bych aplikaci, měl bych v podstatě nový projekt, tak nejjednodušší forma je po přenesení třeba fleškou otevřít si daný projekt, který jsme si uložili, kliknutím na otevřít a tady vidím, že je LXDS přípona, takže můžu dávat otevřít, nebo případně můžu dávat import, LXD file a dávám otevřít. Samozřejmě import a otevření je něco trošičku jiného. Otevření projektu je, že otevřete přímo projekt, import je, že k danému projektu už přidáváte další. To znamená, že kdybych dal zase file, import, LXD, znovu si vyberu, tak zase si vybírám. Zase vkládám jenom další, jo. A to už je taková běžná věc, která je ve všech programech. Rozdíl mezi otevřít a mezi importem. Tak jo, doufám, že se video líbilo, že to bylo jednoduché, rychlé, náučné, pochopitelné a u dalšího videa zase čágo.